mám perfektní svátky a nakonec přijde to, co mám nejraději. Rozdávání dárku pod hvězdou přání. Řekla jsem to. No. Co je? No, já jen, že jsem slíbil babi Figi, že den přání oslavím s ní, jako vždycky. A já musím na poslední den kopítko přátek skočit do uzdového hvozdu se svou kopítkově vyrobenou ozdobou. A my musíme být doma na ten... Větrnovrský přáníční královský koncert na kolotoči. Páni, to je ale dlouhý název. Viď? Zdá se, že každý máme na svátky jiné plány. Ne, tedy, promiňte, ano, všichni máme plány, ale myslím, že i tak to můžeme uskutečnit. Ale jak? Budeme držet spolu, tak? Rozhodně zvládneme všechny naše sváteční tradice a ještě se stihneme vrátit včas na rozdávání dárků pod hvězdou přání. Bezva, ale na větrné vrchy a uzdový hvost je to docela štreka. No ne, koukejte na ten poletující sníh. Ha? To je zvláštní. Tady v zálivu Klisen přece nikdy nesněží. Prostě nikdy, ne, Hyči? Ne, ale už od dětství jsem si přál, aby sněžilo. Já taky. Ale jak se v tomhle dostaneme do uzdového hvozdu a větrných vrchů?